Vážené vojákyně, vážení vojáci, vážení hosté, dámy a pánové, s ohledem na dlouho plánovanou zahraniční služební cestu se dnes bohužel nemohu zúčastnit vašeho schromáždění, proto jsem rád, že vás mohu oslovit alespoň touto cestou. Bezpečnostní situace od posledního volitelského schromáždění se bohužel nezlepšila. Už více než tisíc dní pokračuje konflikt na Ukrajině. Ruská agrese způsobila nejenom mimořádné narušení mezinárodních vztahů, ale zároveň také velké utrpení na Ukrajině, ale také migrační vlnu. Dále probíhá konflikt na Blízkém východě, v Sahelu. Situace v Jihočínském moři a v okolí Tajvanu rozhodně není jednoduchá a všechny tyto konflikty hrozí možným rozhořením a přesáhnutím hranic regionu. Z tohoto pohledu obrany schopnost není žádným prázdným termínem. Je věcí, které bychom měli věnovat maximální pozornost. My jsme se spolehli a spolehali v poslední době na naše členství v NATO, na schopnost kolektivní obrany. A tento základní pilíř naší bezpečnosti samozřejmě trvá a trvá úspěšně už 25 let. Na druhou stranu se jednoznačně zvyšuje odpovědnost jednotlivých členských států za vlastní obranu, za vlastní bezpečnost. Česká republika musí budovat nejenom schopnou, připravenou a také pohotovou armádu, ale také ekonomiku, která bude dostatečně odolná, a stejně tak musí připravovat společnost. Protože bezpečnost je podmínkou obecně našeho rozvoje a udržení stability. Z tohoto pohledu je celospolečenským úkolem. Pozornost mu musí věnovat nejenom armáda, ministerstvo obrany a orgány vnitřní bezpečnosti, ale musíme mu věnovat pozornost my všichni. Není to žádné strašení konfliktem nebo válkou. Je to naprosto nutná reakce na svět, ve kterém žijeme. Vidíme, že změny ve světě se dotkly i takových pilířů, jako jsou Spojené státy, jako je Evropská unie, Německo. Změny, ke kterým došlo po volbách ve Spojených státech, povedou bez pochyby ke změně přístupu nejenom k Rusku, ke konfliktu na Ukrajině, ale i ke změně přístupu k NATO a Evropské unii. Z tohoto pohledu bude ještě významnější, abychom především pamatovali na vlastní úsilí k zajištění schopností. Na to, abychom vynakládali dostatečné zdroje na obranu. A to nejenom tolik, kolik slíbíme spojencům, to je, myslím, naprosto samozřejmé, ale abychom vynakládali tolik, kolik bude potřeba na zajištění všech schopností, které armáda a naše bezpečnostní složky mají mít. Protože bez zajištění bezpečnosti nebudeme schopni zajistit ani jiné aspekty života celé naší společnosti. Musíme udržovat krok s technologickým vývojem a ten jde předu mílovými kroky. Z tohoto pohledu vítám, že naše armáda nejenom, že sleduje trendy, ale snaží se také zavádět všechny zkušenosti nabité například v konfliktu na Ukrajině. Veškeré taktické, operační i strategické aspekty tohoto konfliktu a přetavit je do schopností naší armády. Rád bych vám také poděkoval za veškerou práci za uplynulý rok. A to nejenom v rámci přípravy na obranu této země, v rámci vaší osobní přípravy a zvyšování kvalifikace, ale například i za konkrétní nasazení při povodních, které stále ještě trvá. A rád bych vám popřál, aby se vám v této práci dařilo abyste byli zdraví a abyste měli stále dost sil a odhodlání v této práci pokračovat. Děkuji a hodně úspěchů.